a teď přichází Tony Keller z Českých Budějovic. Hej, Tony, kámo, pojď k nám. Já mám. Takže Tony nám chce říct takový předvánoční vzkaz. Tak kluci a holky, od vehiklu trička kupujte. Ty vole, já jsem potu. Jak si... Nejlepší dárek je trička od vehiklu. Doporučuji 4 ze 4 bikerů. No, tak běž jezdit. Čus.